Kočička. Kočička. Je tam kočička. Ne? Ne, hodná. Můžeš jenom jít. Kočička. Je tam kočička. Je tam kočička. Hezky zpíváš, hezky, no. Hezky zpíváš. Je tam kočička. Kočička je tam. Malá kočička. Řekni, že mě netrap, viď? Mě netrap. Niko, pojď sem. Pojď sem. Ej, mamku. Pojď sem, kurvičko jedna. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Je to Selda. Já, to je Selda. Kočička.